takže čau, tady já vás vítám při dalším videu ze hry Team Fortress 2 a dneska to bude takový, dneska budeme hrát jenom za Spy. Ano, asi si teď myslíte, že jsem nějaký free to play hráč, co si bude hrát na profíka, ale nejsem free to play, jen tak jako, že kdybyste chtěli hejtovat. Nyní vám ukážu inventář, jako není to nic moc, byl jsem totiž okraden. No nic moc. Nic moc. Nic. Počkej, já mám nějaký kosmetiky, ne? No, tady tohle možná. Tohle. No, měl jsem asi 3 uny, ale to už bylo dávno. OK, tak vrhneme se na Spy. Loadout mám Diamond Back, normální knife, Dead Ringer a jakože směním si to s Diamond Backem a teda ambasadora s Diamond Back. OK, takže můžeme se pustit do hraní. OK, jsme na P Up Tower, teda nevím teď, jak se tomu říkám. Ježíš, jak se tomu říká. Teď mi to úplně vypadlo. No, to je jedno jako. First fail? OK. To se vůbec, já jsem debil. OK. Takže budu muset jít spíš za ně, protože přece to nejsou žádné noobky. Jo. Tak tady mají teleport. Když nechápu k čemu. No pojď si. I am really. What, teď se to... Chcípni si mě. Fuj, já už myslím, že chcípnu. Bože, to mohl být takový krásný star step nebo trick step. No jo, no. Hej, medic je strašně nápadný. OK. Ne, nebudu hajzl. Je to kongář. Hello from the other side. Oh! OK, jdeme. Jak se jmenuje tahle mapa? Já si můžu vzpomenout. On měl mini kritiky. Jako tak jak zatím si myslíte, že jsem noob, jako. Hold se mi nedaří. Žádné Dead Ringery. Tak půjdu s ambasadorem. Bam. Mě! OK. Whoop. Plak. Nechce riskovat. Bam! Kdybyste si mě chtěli přidat na Steam, tak budete mít odkaz v popisku. Kdybyste chtěli dát nějaký donate, což o čem pochybuju, tak můj trade-off link budete mít v popisku. Jako, kdybyste chtěli. Což asi ne. Team Fortress 2, sakra. Čekejte častěji, protože přece jenom je to hra, co mě hodně baví. V příštím díle asi budu hrát za Soldiera, nebo Pyra. Ještě uvidím. Pokud se vám to samozřejmě bude líbit, to poznám tak jako, že budete lajkovat. Nebo nějaké komenty. What?
Ježiš, já se tě vždycky nableknu. Jo, ví o mě. Což je super. Jakože ne. Já jsem hodný, díky, že jsi mě nestřel. Že to by mě zabilo na ráno. Ano. Ne, já jsem si chtěla dát ten ambasador potom. To vypadá, že to vyhrám, když... Proč jsem to udělal? Já jsem to byl. Yes! Let's go. Teď půjdu vrchem. Potom skočím krásně. Jako vasasín. Yes! Serem na to. Mission ends in 60 seconds. Zakařáknu svůj. Yes! O, v klidu. Takže mám teď strašně moc HP na rozdávání přímo. Když tam skočím. O, 2 HPčka. No, 30 sekund. Super. Tak už by to asi mohlo začít. 7 sekund, 5 sekund. Tak já půjdu na nějaký super čupr. Ne, nepůjdu, protože nestíhám. Zdáme headku. Pej! Pojď. Tu máš. Ahoj. Ne, to nesmím přežít. Don't survive. OK. Assist. Hello. 5 minutes left. Tak. Bane. Oh. Ano, asi mi jde fakt líp ten ambasador. Ne. Ježiši. Pojď. What the fuck, taky lak. Co to bylo? Snad, doufám. Tam. Když tak mi napište jakože, jako jestli jsem dobrý, jsem noob. Jestli si myslíte, jako, že by ten Spider... Ježiš. Nevím proč mám tak málo FPS, jak to je asi tím frapsem. Asi nejspíš, ano. No, teď mám 100. To je pěkné. OK. Je tady hodně soldžů, takže já se bojím prostě jenom skočit. Ne. Určitě se koukněte na moje minulé video, kde byl tutoriál na CSGO, free skiny, nějaké ty stránky, na referálko, co vám to asi dá, že
že máte kód v popisku a tam prostě, když si ho tam napíšete na tu stránku, tak dostanete nějaké bodíky, za které máte potom skiny. Takže si myslím, že je dobrý. Ta fuk? No to je jedno. Aspoň si myslíš, že jsem skilla, nebo tak něco. Hej, teď si celkom rozdám ty killy. Pěkně. Ne, mám už nikdy vskákat, nebo protože jsem to pokaždé, když jsem skákal, tak jsem ho zase chcípal. What the fuck? Mě to udělalo? Hej, tak to si puste znova. Mě to udělalo tu. Mě to prostě udělalo, že jsem ho backstabnul. To mohl být taky libový starosta. Prostě já jsem tak přeskočil a ono to udělalo už tu animaci pro ten backstab a nic. Nic. GG. Samozřejmě kappa, protože já nikdy neříkám GG jen tak. Jenom fakt, když je dobrá, no fakt, bullshit. Ok, tak doufám, že se vám tohle video líbilo, nebylo to nic extrémního, ale doufám, že se vám teda líbilo, určitě mi napište, jestli jsem dobrý nebo nubka. Steam budete mít v popisku a můj trade offer, kdybyste chtěli nějaký trade, nějaký z mých bullshitských věcí. Nebo mi můžete nějaký ten giftek, ale tak to asi ne. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě mi podpořte lajkem, odběrem a komentářem. A s váma asi, jo a ještě reklamita. No a ten druhý a ještě tady ty skiny. Ok, tak doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi podpořte lajkem, odběrem a komentářem. A já s vámi loučím.